se mi na lázních líbí, toho je strašně moc. V první řadě musím jmenovat ten úžasný lázeňský park. Těžko říct, jestli je hezčí na podzim, kdy je to úžasně barevný, všechno ty listy. Nebo teď v zimě, když je to přikrytý bílým sněhem, což je taky úžasný. No, ale to všechno by nestačilo, kdyby tady nebyla ta fyzioterapie, která tady je. Velký dík všem fyzioterapeutkám, jsou opravdu úžasní a cítím z jejich strany obrovský jakoby osobní přístup ke každému pacientovi. Největší gro v podstatě u nás tvoří léčba roztroušené sklerózy, na tu se historicky v podstatě specializujeme už mnoho let. Potom samozřejmě máme i po operacích páteře, po operacích velkých nosních kloubů, to znamená kolena a kyčle. Máme tady také léčbu parkinsonismu a potom zde máme ještě pacienty s artrózami, to znamená artróza třetího stupně, nebo jako předoperační příprava před totální endoprotézou. Všichni dělají výtečnou práci, ať nahoře nebo dole. Atmosféra je přátelská, hřejivá. Co si víc přát? A profesionální. Většina pacientů už nás zná a ráda se sem vrací, nehledě na to, že v podstatě jsme tady trošičku tak jako skováni v lesích a je tady opravdu klid, pohoda a opravdu jsou tady nádherné procházky okolo. A ty lidi trošičku vlastně dostanou se do úplně zase jiného světa. Já mám dojem, že to je jistě jedna z těch věcí, proč je to tak příjemné. Ticho. Ticho, klid. Mám to rád. Je mi to dobře. Já si myslím, že tyhle ty lázně využívají právě lidé, kteří touží po tom klidu a kteří tu větu, že klid léčí, nevnímají jako frázi prázdnou. Kdo chce zábavu, pojede do jiného typu lázní, ale komu vyhovuje klid a ta úžasná příroda, včetně toho parku a konečně i těch pávů, který jsou tady opravdu báječní, tak si to místo tady musí zamilovat.